jesteś suchej! Už se nemůžu dočkat jara! Ty taky, co? Probuď se! Jaro je tady u Mountfieldu na kole štěstí! A se žolíkem točíte třikrát! Sleva! 50%! To neberem! To vám ještě nestačí! Zadarmo! Peníze vracíme a navíc 1000 na vkladní knížku! Zatočte si třikrát! Pozor, všem vozům! Všem vozům! Všichni do McDonald's! Chlapi, zlaté hity se opět vrátili! Už jsou zase tady. Dva plátky masa a šťavnatý bůček navrch. McBacon nebo Pepper McBacon? A opět Junior McBacon, nyní za skvělou cenu! Vánoce byly bitvou o váš žaludek. Zdá se, že kalorie zvítězily na celé čáře. Jak z toho ven? Tablety Viaredin obsahují garcinný hambulí pro omezení tvorby a ukládání tuků, karnitin pro jejich spalování a chrom pro snížení chuti na sladké. Jahodový koktejl navíc obsahuje vlákninu, trávicí enzymy, bifidobakterie a vitamíny. Viaredin. Zdravý způsob hubnutí. Vítejte všichni, kdo jste se stali příznivci Doremy. Ani v novém tisíciletí nestrácejte chuť na krásnou melodii. Porota ji dokáže, jak se patří, ocenit. Páteční Doremy s Kateřinou Stočesovou, Hankou Křížkovou a Petrem Jandou na Nově. Říkáme si dlouhý, široký a bystrozraký. Chtěli prožít idylickou dovolenou na palubě soukromé jachty. Co se stalo? Její maličkost může změnit život. Sam Neill a Nicole Kidman ještě netuší, že se z údajného trosečníka vyklube ta nejhorší noční můra. Který to jsem já? Úplné bezvětří. V pátek na Nově. Co mám dělat? Twist Roaming. Rychlé spojení z 86 zemí a další extra služby máš jen v Twistu. Tak jdi na to, chytře. Nevaž se, odvaž se. Falcon Film uvádí do kin nový thriller od režiséra filmu Šestý smysl. V hlavních rolích Bruce Willis a Samuel L. Jackson. Are you ready for the truth? Vyvolený. Váš oblíbený prostředek na nádobí prokázal, že má skutečnou hodnotu po celá léta. Vše začalo, když jste si koupili první jar. Vzpomínáte? S pěnou jemnou jako obláčky. Jar měl vždycky něco navíc pro vás a hlavně pro vaše nádobí. A právě proto má i dnes své věrné zákazníky, kteří mají důvěru v jeho stále se zvyšující kvalitu. Jar. Čas prokázal jeho skutečnou hodnotu. Zdravíčko, to se vyjá váš kolonel z Kentucky. Mám pro vás něco prokletě dobrého. Tajný recept na nejlepší kuřátka. 11 druhů bylinek a koření. Drobet kulinářského umění. Jen tak se připravují ty nejkřupavější kousky kuřete. Lahodná stejnka, pikantní křidýlka, šťavnatá prsíčka. To vše v KFC. Kentucky Fried Chicken. Prokletě dobré kuře. Tak zavěřte do KFC. Zdá se vám, že všechny prací prostředky vydrží stejně dlouho? Zamyslete se. Ariel Hydraktiv je koncentrovaný a vypere mnohem více prádla než stejné množství nekoncentrovaného tekutého prostředku. Obsah této 1,5 litrové lahve se tak rovná 3 kg pracího prášku. Ariel Hydraktiv. Vyplatí se číst pokyny k dávkování. Válka se Španělskem! Budoucí prezident velí neobvyklé jednotce. Tenhle regiment se nebude schovávat. Jsou to tvrdí chlapi. Už za okamžik. Natoč to. Když se dva perou, třetí se směje. Domácí video v té nejvtipnější podobě přináší Petr Rychlý. Cože? Let do neznáma i tvrdé přistání vše zachytí vaše kamera. Natoč to. Pondělí na Nově.
Beverly Hills, nejhezčí ženský na světě a plastická chirurgie. Co mají tyhle věci společného? Mně za necelý týden. Michael J. Fox měl plán, ale osud rozhodl jinak. Náš rozsudek zní odsloužit 16 hodin v místní nemocnici. Zvíčkanému městskému lékaři se na venkově vůbec nelíbí. Přichází ale láska a žebříček hodnot se rázem mění. A co teď? Doktor Hollywood. Pondělí na Nově. Hodně štěstí v novém roce. Aha, tak bude malé. Kanadské žertíky. Pět. Bez úspěchu. Karukum je. No jasně. Naschánou. Tele. V pondělí na Nově. Nazdárek, děti. Mají svůj osobitý pohled na svět. Tak to ne, děti. Delfíni, eskimáci, to je fu. Všechno je to banda pitomých hippíků. A svůj osobitý způsob, jak vám ho vysvětlí. Ale tohle není řešení. South Park. Od 8. ledna každé pondělí na Nově. Tak to byla ta největší kravina, jakou jsem kdy ve svém životě viděl.